Krásný večer, vážení a milí. Vítám vás u dalšího dílu Exkluzivu. I dnes přivítám vzácné a výjimečné hosty. Tím prvním je filmová a divadelní herečka, která se před kamerou objevila poprvé ve svých 17 letech, a to přímo po boku hvězdné Jiřinky Jiráskové. 20 let prožila se slavným režisérem Karlem Kachyňou. Můj druhý host je také z filmové a divadelní branže a kromě herectví má nakročeno k velice úspěšné režisérské kariéře. Jsem velmi ráda, že mohu přivítat svého dnešního velmi milého hosta. Je jím nezapomenutelná sestřička z filmu Sestřičky, Alenka Mihulová. Alenko, ahoj. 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 Já ti tady srdečně vítám, prosím, posaď se. Ukáž, ty jsi pořád stejná. Jak to děláš? Jsi milá. Alenko, ty teď prožíváš takové krásné období. Máš za sebou premiéru filmu Anthropoid. Já jsem ho viděla v Karlových Varech a byla jsem jím velmi zasažená. A byla jsem taky velmi zasažená tvou rolí a tvým výkonem. Jak na tenhle film vzpomínáš? Já ti nejdřív musím poděkovat, moc mě to těší, že se ti to líbilo. Teď už je to fajn, ale nervy to trošku byly s angličtinou. Ty jsi učila kvůli tomu anglicky, že? Jsem někde četla. No tak já mám takovou jako nemoc dobrou angličtinu, stačí to tak na dovolenou. Ale měla jsem výbornou koučku Amy, která teda byla úžasná, takže mě jako pomohla s výslovností a bylo to i příjemné se s ní setkávat dřív, než jsem točila, protože ty scény jsou dost emočně vyhrocený. No právě, tam člověk musí... Takže jsem na to nemohla myslet. Vlastně to, když jsi mi pak třeba viděla, jak při tom natáčení chodila opravovat herce, tak jsem byla vděčná, že jsem to fakt nadřela, protože jsem si říkala, to bych vůbec nedala, jako v té situaci dostávat se do těch emocí a zároveň ještě kontrolovat tu angličtinu. No přesně tak. No. A vlastně jste i komunikovali i s kolegy zahraničními. Jakým způsobem jste se dorozumívali na place? Čistě anglicky? Já jsem se dorozumívala tak, že jsem si našla vždycky svoji dceru. No ne, protože když se člověk chce domlouvat o emocích, a to jsou jemné niance, tak to musí umět, myslím, dobře, hodně dobře. Někdy lepší je to předvést, než vysvětlovat. No, tak to tak jako i bylo. Ten film má veliký úspěch, probíhají premiéry po celém světě. Vlastně před několika dny byla i oficiální premiéra u nás, ale ta první filmová byla právě ve Varech. Jak jsi to užívala? Protože to bylo čistě filmové prostředí, spousta filmových fandů, ale i tvůrců a kolegů. Já nevím, já jsem taková divná herečka asi. Proč? Já si to strašně užívám na place a už méně si užívám takový ty věci kolem toho. Já se prostě jenom starám, abych jako na těch chůdách neupadla, abych si na něco nepřišlápla nebo někdo za mnou. Fakt, že jak je na člověka soustředěná pozornost. No, ale musím říct, že tentokrát to bylo moc fajn, protože třeba Jamie Dornan vystoupil z auta a hned se ke mně vrhnul a všichni byli tak srdeční, objímali mě, byli tak milí, že jsem na to zapomněla vlastně, že stojíme na červeném koberci. Takže to bylo hezký. Já jsem pyšná na sebe, že když mě oslovili a řekli mi, že teda to bude v angličtině ta role, a já znám svoji angličtinu, takže jsem neřekla ne. Že jsem prostě si řekla, tak když mě teda tolik chce pan režisér vidět, tak já tam přijdu a předvedu mu tu svoji angličtinu. A to, že to jako i přes to, co slyšel a viděl, proběhlo a tu roli jsem dostala, považuji prostě za takový malý zázrak a jsem šťastná. Napadlo ti někdy, když jsi byla malá holka, že jednou třeba budeš stvárňovat takovouhle postavu, že vůbec budeš herečkou? Jsi byla úplně přesně, malinká. Nenapadlo mě vůbec, že bych stvárňovala jakoukoliv postavu. A bydleli jsme na Dornichu v takovém baráku naproti nádraží v Pavlačáku a pamatuju si, že moje v Brně. A moje hry byly spíš tak jako, že když třeba den, dva pršelo, to bylo ideální, protože to už rodiče těch dětí jako mají v tom bytě dost, tak je vypustí v těch gumákách. No a tam byl travnatý dvůr plný bána, takže my jsme si dělali z té mokré hlíny
trávy, oškrabovali jsme starý cihly a tak. A z toho jsme si dělali prostě polívky a různý, jako takhle jsme si hráli. Já jsem si nehrála nikdy na herečku, nebo pravda, chodila jsem do dramatického kroužku, na klavír, do sboru, ale tak jako jenom, že mě to jako dítě bavilo. Mm-hmm. No nicméně takovou tu průpravu se dá říct, že si měla, jak říkáš, vlastně sice jako dětskou, bez nějakého cíle, zkrátka, že to dítě baví, nebo že ho k tomu rodiči nějakým způsobem posouvají, aby mimo školu se ještě věnovalo nějakým zájmovým činnostem. Ale ono to potom nějak jako pokračovalo dál. Myslím, že na střední škole si vystupovala v amatérském souboru. To jsem měla štěstí, že jsem byla v amatérském souboru v Aneb divadle na Žižkově, kde byl šéfem ještě toho souboru Milan Skejbal. A no jenom, že já jsem tam začala zkoušet s nima nebo číst první hru a vyhrála jsem konkurs na sestřičky. Pokud vím, tak na konkurs na sestřičky si nešla úplně z vlastní vůle. Ale jako v podstatě šla jsem sice z vlastní vůle, ale dozvěděla jsem se to od spolužačky a tím, že jsem nebyla z Brna, tak já jsem vlastně řekla tam důvod, proč tam nemůžu jít, že tam netrefím. Absurdní. Takže ta moje spolužačka mě dovedla do Radiopaláce a tam fotili takový krásný blondýny. Tak jsem si říkala, co tady jako dělám? Až pak jsme tam zůstali asi 3-4 a když už jsem chtěla odejít, protože já jsem měla vycházky, byla jsem na internátě, tak jsem si myslela, že už jako bych měla jít, tak tam byl pomocný režisér pan Balajka a ten si mě zavolal a říkal, tam malá Černá, pojďte sem a tady zkusíme nějakou improvizaci. Takže vlastně z toho konkurzu, z těch neherců jsem byla vybraná jako jediná potom na ty zkoušky, na Barrandov, na kamerové zkoušky. Věděla jsi, že tvojí kolegyní nebo nejbližší osobou na place bude Jiřinka Jirásková? Věděla jsi to v tu chvíli? Já jsem věděla, že to bude Jiřinka Jirásková, já jsem jenom nevěděla, kdo to je. Ať mi promine. Ale ona to ví, já jsem jí to potom říkala. To bylo úžasné, že se to takhle přihodilo, že jsme se tam potkali. A ona mi teda potom pomáhala později, i když jsme dotočili, tak mě připravovala na zkoušky na akademii. Takže jsem k ní chodila domů, venčila bivoje a u ní v pokoji jsem říkala ty monolog a byla dost tvrdá. No jo, byla velmi přísná. Takže ona vlastně se stala takovou tvojí starší přítelkyní z toho filmu. Tam já myslím, že na ní jednu dobu musela i moje maminka žárlit. Že si s ní trávila hodně času. Já jsem ji strašně preferovala pořád, prostě jenom ta Jiřinka. Máš pocit, že to je vlastně takový osudový okamžik tvého života, právě sestřičky, tenhle film? To asi je. Tam jsi se přece potkala s panem režisérem Kachňou, který se později stal tvým životním partnerem. Tak ona to nebyla láska na první pohled, já jsem se ho dost bála, oni mu nadarmo neříkali železnej dědek. Takže já jsem nejdřív jako skutečně se ho bála. Já si pamatuju scénu, jednu z prvních, kdy jsme točili s Pavlínou Mourkovou porod v sanitce. My jsme teda nejdřív zkoušeli jako u toho porodu být, oni mi to chtěli ukázat. Jenže oni nám vždycky všechny ty ženy porodili dřív, než jsme tam dojeli. Takže jsem to neviděla. No a pak jsme to začali dělat a já, jak jsem to prostě neuměla, nevěděla jsem, jak se ty texty učit, tak já jsem se to doma naučila jako básničku, teda na tom internátě. A přišla jsem tam a ten text mi vypadával v té akci. Jasně. A ten Kachyňa vyběh z té sanitky a běhal dokola se zaťatejma pěstma a řekl, já tu holku zabiju, to je celý natáčecí den, já ji zabiju, to nenatočíme. Ale pak mi řekl důležitou věc, jak na to, že je dobrý při tom učení se textu, když už ho člověk docela umí, provádět nějakou jednoduchou činnost. Takže mě si velmi zamilovali jako moji spolubydlící, protože já jsem jim uklízela skřínky, stlala, převlíkala postele. A přitom si zopakovala. Já jsem ve slaní postelí dost dobrá. No, to je dobrý fígo. Že vlastně zaměstnáš tu hlavu ještě jinou činností, ale pak je tam... Takže vlastně potom jako člověk na place to může dohromady krásně udělat. Takže vlastně při tom natáčení asi jsi se jako seznámila s ním, měla si k němu respekt, možná se ho i bála, jak jsi říkala, ale vlastně ta pomyslná jiskra přeskočila až později, nebo jak se to tak stalo? On totiž zastával to, že nejlepší je metoda na herce cukru a biče. A když mě teda takhle prostě seřval při této scéně, tak mě potom dlouze líčily maskerky. Ajej. A on zjistil, že tohle jako není cesta pro mě.
za to, když je na mě hodnej, tak udělám i něco, co, o čem jsem si do té doby myslela, že bych to nikdy nedokázala. Mm-hmm. Takže potom už jenom na mě teda konkrétně uplatňoval metodu cukr, cukr a cukr. No to se mi samozřejmě zalíbilo, takže mi připadal najednou nesmírně vlídnej, milej a galantní a to taky byl. A takhle už to potom bylo pořád dál? No tak v tom manželství nebylo všechno zalitý sluncem. Že jste vlastně tajili ten vztah poměrně dlouho. No tak protože já jsem byla taková trošku poserka, no. Já jsem se bála mínění lidí, že to prostě neunesu, že kvůli tomu věkovému rozdílu mi to budou lidi předhazovat. Jenomže Kačenko, oni to lidi neříkají tobě, oni když už to jako chtějí říct, tak to říkají za zády, tak no, to a mě to dobře. Tehdy nenapadlo. No. A myslím, že se to pak ani nedělo, že to bylo jenom v mé hlavě. Ty jsi se vlastně v té době potom chystala na školu, školu si i vystudovala. Janáčkovou akademii. Studovala si Janáčkovou akademii. Jestli pak jsi mu předváděla někdy monolog, který si naslušila Zinku? V životě neviděl žádný můj monolog. Ani jsme o tomhle novomý práci konkrétní nemluvili, nic takového. Dokonce přijel do Brna se podívat na Višňovej sad, moje absolventské představení, kde jsem hrála Raněvskou a režíroval to Ivo Krobot. Úžasně teda, protože my jsme byli fakt mladý adepti, ještě takový trdla a já jsem to pak viděla jako videozáznam a říkala jsem si, to není možný, co s náma dokázal. Hmm. A kromě toho jsem pak na to dostala angažmá do divadla Labyrint, dnešního Švandova divadla. Hmm. Ale ten Karel můj se tam přijel na to podívat a onesl mi nádhernou kytku, byla skoro jak svatební, to si pamatuju. A když odjížděl, tak říkal, no, já jsem jako přijel na Hvězdu a ona tady žádná nebyla. Já jsem říkala, ne, tak si zase sedni do toho auta a jeď do Prahy. Tak takový, takhle to bylo, to ne, to on byl strašně, strašně přísný. Přísný. No. Ale když jsem potom později vlastně hrála už v tom Labyrintu v Platonovovi, Sašu, tak to zase po představení mi říkal, byla tady jenom jediná Hvězda, to seš ty. Tady nikdo jiný nemusel být. Takže vlastně pochvala od něj bylo hodně velký uznání. Jo, ale taky jsem fakt věděla, že to asi je dobrý, když to řekne. Byl to skvělý profík. No, ale nemusela jsem věřit takým všemu. Já si myslím, že ta Raněvská byla dobrá. Protože jsem byla ještě takový herecký trdlo. Jak to bylo u vás doma? Bylo to plná harmonie, klid, nebo byly i občas nějaký výbuchy? Já myslím, že byla harmonie jenom proto, že jsem nevěděla, že to může být jinak. Jako, my jsme se nehádali. Můj muž mě kdysi na začátku toho manželství, anebo vůbec toho prvního roku, kdy jsme spolu začali bydlet, tak mi řekl, že snad pan doktor Plzák někde řekl, že nejlepší manželství a ta, která nejdýl vydrží a letos přečkají, jsou ta, kde se moc nemluví. A já, tak ukecaná holka, jsem mu to věřila. Říká, starší, zkušenější. Teď to řekl ten Plzák s tím Kachyňou asi budou mít pravdu. Tak já jsem téměř nemluvila. Teda nemluvila. Nevyžadovala jsem, aby on mluvil. Jo? Jinak já jsem na něj mluvila. On četl noviny ráno, snídaně. Já jsem na něj mluvila, myslím, že vůbec nevěděl, co čte. Ale mě to ani nevadilo, že to třeba neposlouchá. Já jsem to potřebovala jenom říct a jestli mu to šlo jedním uchem sem a druhým, to mi bylo jedno. A on si ty noviny pak dočet v pracovně. No takže takhle, jakože já jsem leccčemu asi uvěřila z toho, co říkal, ale zase na druhé straně si myslím, že kdyby mi to vadilo, tak by to takhle nebylo. No to určitě. Kolik filmů jste vlastně s panem Kachyňou spolu natočili? Sestřičky, Městem chodí Mikuláš, Kráva, To byl velmi ten mám moc ráda, s Radkem Holubem. A potom mám ráda seriál Tři králové, protože tam mi milostivě dovolil hrát barovou zpěvačku, protože jednak to byly teda písničky váleční, dobovka, ale protože říkal, že to je taková čtvrtá, pátá garnitura, ta zpěvačka a ten šantán, takže to jako můžu. Tak to byla klika, protože jsem mohla vlastně pracovat s Petrem Hapkou a naspívat si ty playbacky na Barandově. Protože ty ráda zpíváš, krásně zpíváš, tak si vlastně ráda využila tuhle možnost. Ale není to moje nejoblíbenější disciplína. Je to taková doplňková disciplína, což je fajn. Když se pořád ptám na to soužití s panem režisérem, protože
To je přece strašně inspirativní a vlastně pro herečku zdá se být výhodné. Tak když třeba přišel tvůj muž s tím, že má nějaký námět, nápad točit další film, člověk by si řekl, tak třeba herečka by řekla, no a co tam budu hrát já? To nemělo smysl. To naprosto nemělo smysl. A vždycky nějak byla nějaká ta holka na tu roli vhodnější než já. Takže... Jak to? No, tak vždyť i u filmu Kráva vlastně strašně váhal, jestli vážně? To je pro mě nebo ne. Pak možná trošku změknul, protože já jsem našla tu synopsi. Já jsem našla v jeho pracovně tu synopsi a přiběhla jsem za ním do kuchyně a říkala jsem, protože prostě to bylo úžasné a rozplakala jsem se u toho a říkala jsem, proč si to nikdy nenatočil tohleto. Mm-hmm. Nemáš scénář, máš jenom tu synopsi. A říkám, mám scénář. A jsem říkala, tak proč to nebylo? Já nevím, byla jiná práce, nebyly na to peníze. Aha. A zrovna v tu dobu dostal ty peníze, které na to byly. Takže ty jsi vlastně ponoukla k tomu, aby tenhle film vznikl. Mm-hmm. A on se nechal přesvědčit, že to je role pro tebe. Já myslím, že nepřesvědčovala a myslím, že kdyby nechtěl, tak by mě ji nedal, kdybych přesvědčovala, nevím jak. Takže se nedá říct, že by to mohlo být, že přijdeš a řekneš, víš, já si myslím, že tohle by bylo pro mě a tohle neobsazuje. Ne, ne, fakt ne. Když má režisér svou vizi, tak se dá málo. Ale Kačenko, já musím říct, že když jsem ty filmy pak viděla, to nebylo tak, že bych to nemohla hrát. Ale vždycky jakoby ten typ nebo projev té kolegyně, té herečky toho podobného typu, já jsem musela sama uznat, že má pravdu, když jsem to viděla. Mm-hmm. Takže to nemělo... Já jsem věděla, že když to bude role pro mě, že ji dostanu. Mm-hmm. Když se vám narodila holčička, řekli jste si, že byste si přáli, aby šla ve vašich šlépějích, že by mohla být herečkou nebo režisérkou nebo... Zkrátka se věnovat nějaké takové umělecké činnosti. To nás sice tehdy nějak jako nenapadlo a myslím, že kdyby nás to i napadlo, že by to nebylo to, po čem bychom toužili, jako že bychom si přáli, aby tohle dělala. Protože jsme oba věděli, že to má taky svý úskalí. Ale spíš jsme se třeba starali o to, jak ji budeme vychovávat. Hmm. Já vím, že prostě to dítě mělo pár týdnů a my jsme seděli na gauči a říkali jsme si, co budeme dělat. Jak to dítě budeme vychovávat. Budeme ji vychovávat jako tak, jak umíme, jaký jsme my, jaký my máme hodnoty, a nebo do dnešního světa. Mm-hmm. To je dost zásadní otázka, myslím, mnoha rodičů. A myslím, že bylo docela dobrý, že jsme vlastně nemohli jinak, než že jsme nějací rodiče, nějací lidé a nemohli jsme jinak, než ji vychovávat v tom duchu. A nakonec dítě taky člověk asi nevychovává tím, co mu říká, ale tím, co vidí. Hmm. Děti vnímají všechno, co se kolem nich děje a nějak se to v nich ukládá, to je pravda. No nicméně, vaše dcera tím směrem šla. Ona dneska studuje režii. No ona už to zase nestuduje. Nebo teda už dostudovala, ona už je vlastně trošku větší. Dneska je druhý den na Metropolitní univerzitě. No tak to teda gratuluju, Ale vystudovala... A mezi tím teda byla v Brightonu, ještě studovala kvůli angličtině na rok jenom, ale v průběhu gymnázia. Ale je tedy režisérkou? Není režisérkou. A myslím, že ani úplně nechce být. Scénáristkou? No já myslím, že to jsou všechno možnosti. Multiumělkyně. Ale že právě to je hodně a že se úplně... Že teprve teď to vypadá, že se směruje jako konkrétně. Chodí na tvoje představení, dívá se na tvoje filmy. Chodí. Je ti kritičkou, rádcem... Já musím říct, že mě strašně potěší, když zrovna ona řekne, že se jí líbí, co dělám, nebo že... Takže prostě... ona je asi poměrně, bych tak řekla, přísná, nebo... Ona je taková trošku po tatínkovi. Je pro tebe důležité mít kolem sebe lidi, přátelé, kolegy, spolupracovníky, se kterými se cítíš svobodně a že jim důvěřuješ tak, že od nich přijmeš třeba kritickou připomínku, že to je pro tebe důležitý v práci, v životě? Určitě, protože já kritickou připomínku přijímám velmi nerada. Takže to musí být někdo blízký a musím mu věřit. A vůbec mám pár přátel, kteří prostě v každé situaci už leta třeba jako jsou mi oporou a doufám, že já jim. Teď třeba v tom divadle v Ungeltu já se cítím strašně dobře. Já jsem moc ráda, že to zmiňuješ, protože myslím, že
přišla teď chvíle, abych mohla přivítat svého dalšího hosta, naší milou kolegyni, mladší kolegyni, skvělou herečku a tvojí spoluhráčku z divadla Ungeld, Petru Nesvačilovou. Ahoj Petra, ahoj. Vítám tě tady. Ahoj. Ahoj. Posaď se, prosím. Děkuji. Ahoj. Ahoj. Čau. Ahoj. No, to je krásný pohled. To je upřímné přivítání dvou kolegyň z divadla. Třech. Dámy, co vás svedlo dohromady? Vy spolu hrajete v divadle Ungeld, jak jsme už zmínili. Jak se to přihodilo? Zavolal Milan Hein, že má pro vás obě nějakou zajímavou roli, nebo jste se nějak vytipovali navzájem? Jak to bylo? No, Milan mi tu roli nabídl a ptal se, s kým bych to chtěla hrát. Hmm, ideální situace. A já jsem nevěděla, že tam Peťa je, jenom se o ní právě zmínili. Mm-hmm. Já jsem říkala, jo, to je ona, protože jsem viděla Pusinky. Mm-hmm. A říkala jsem si, to by šlo. Pro mě je hrozně důležitý, s kým dělám. A já už prostě nebudu dělat sebelepší úkol s někým, s kým nechci být. S kým se necítíš. No, a potom jsme se potkali nějak v televizi a bylo to, jak kdyby jsme se znali. Jako spontánní. Bylo to spontánní, strašně příjemný a já jsem si to jenom potvrdila, že jsem udělala dobře. Aspoň nám říkají i diváci, že je znát, že se máme rádi. Že, ten vztah. No, protože to představení z Kořápka je o přátelství dvou rozdílných žen. A takže já jsem trošku doufala, že to, co mezi náma vzniká v té době a je tak příjemný, hezký, že se objeví i na tom jevišti, že to bude znát. Tak to nám lidi teď potvrzují, že jo. To je velký štěstí, že to tak funguje. Mm. I přes tu rampu, jak se říká. Petro, jak ty ses vlastně dostala k herectví? Když jsem si přečetla, že vlastně pocházíš z rodiny sportovce, fotbalisty, toho tatínka, a maminky ekonomky, tak kde se vlastně v té rodině vzaly ty umělecké geny, kterými ty, jak bych to řekla, hýříš, protože to není jenom herectví, ale, jak už jsem říkala v úvodu, taky film, režie, ale taky zpěv, tanec, to vás mimochodem taky spojuje obě. Jak to tak jako vzniklo? Hmm. No, já si myslím, že to vzniklo asi z toho, že jsem si to od dětství přála. Já jsem si přála být herečkou a režisérkou, opravdu je to tak. Dokonce jsem se jako dítě třeba už v první třídě na ty fotografie školní podepisovala vaše budoucí herečka, režisérka Petra Nesvačilová. A vím, že já jsem už od první třídy velmi ráda vystupovala před třídou a vždycky jsem jim jako říkala nějaké příběhy, to jo. A nahrávala jsem si svoje nekoneční rádio Petra, který byl naprosto nekonečný, který má i zprávy a počasí, zajímavé hosty a všechno jsem si odehrála jako sama a byla jsem schopná s tím vydržet celý den, ty nahrávky jsou. A to dokonce už ve školce jsem tohleto začala. A co se v tobě odehrálo dřív potom jako dál s těmi vážnějšími kroky? Mm. Ta touha po herectví nebo touha spíš po té režii, protože ty se věnuješ dokumentární režii. Mm-hmm. No já jsem vlastně potom v 18. já jsem byla na gymnáziu v Českých Budějovicích a v 18. mě vzali do divadla Na zábradlí, úplně náhodou. A tam byli všichni jako z konzervatoří nebo z DAMU, JAMU a tak. Poškolení herci. Ano, a já jsem byla podle mě úplně mimo. A to mimo tak strašně zafungovalo, že se stalo součástí a vlastně jsem tam 6 let hostovala. No a já jsem vždycky chtěla studovat DAMU a potom jít na FAMU, jsem to měla vymyšlený perfektně. Já vím, že jste měla vymyšlený takovým kuriozním způsobem, že ty si od malička obdivovala Borise Reznera. No. A vlastně si na divadelní fakultu chtěla jít kvůli němu, jo, je to pravda? Jo, jako pro mě byl Boris Rézner jako absolutní, jako on splňoval přesně to v dětství, to drama. Jako, a člověk, když začíná přemýšlet nebo vůbec o divadle, tak prvních věcí se jako chytá těch dramatických, jako těch dobrých, jako i temných. A to Boris Rézner velmi pro mě jako splňoval. Já jsem dokonce i jezdila potají za školou na jako jeho představení. Takže třeba jsem řekla, že jdu ven a jela jsem do Prahy.
Pak noční byla také zpátky. Absolutní nadšení. Dozvěděl se to někdy? Já jsem mu dokonce posílala, co teda říkám. Řekni, mě to zajímá. Ne, ale já jsem normálně i posílala tajně několik let. A pro mě byl fakt takhle důležitý. Několik let takový tulipány ze dřeva, kde jsem mu psala vaše budoucí kolegyně. Petra Nesvačová, ale fakt jako o těch 13, jo. Já jsem takhle vždycky jako, no tak to je přece jasné. To je krásný. Jo, vám to pošlu. A takhle jsem opravdu velmi silně jako cítila. A to mi vydrželo dlouho a potom to skončilo, takže jsem šla rovnou na FAMU. Protože i v té době, kdy jsem se tam chtěla hlásit, tak Boris Rézner z té školy odešel a pro mě bylo důležité jako jít k němu. No. Ale řekni, proč zrovna dokument a ne třeba režii filmovou, myslím, jako k hraným filmům? To vzniklo z toho, že mě zajímaly vždycky jako lidi a jejich příběhy a to, co žijou. A zbavilo mě to vždycky strašně studovat, protože tam je fakt jako to gro, tam jsou ty lidi opravdu. No je tam ten skutečný příběh. No, vlastně, no, který prožívají ty situace a vy s nima nemůžete hejbat. A je to... Je to prostě to ta neměnná realita, ta skutečnost, když to film, ať už vychází více či méně ze skutečných příběhů, tak je to pořád jenom vlastně hraná záležitost. No. Takže právě proto a naopak ten dokument mi hodně pomohl v herectví, že jsem skrze něj mohla přicházet na různé situace, jak se chovají lidi, když něco daného prožívají. Tak. Když jste spolu vytvářeli představení v Ungeltu, tak dokázala jsi se vyhnout třeba tomu režijnímu oku, když jste spolupracovali? Kdo to vlastně režíroval to představení? Pavel Ondruch. Mluvila jsi mu do toho? No já právě tohle to mám tak nějak jako daný, že já jsem vlastně úplně vypnutá. No. Já jsem v životě, mě nikdy nenapadlo režisérovi do toho jako kecat. A já jsem tak ráda, že mi někdo říká, co mám dělat. my jsme se o tom hodně povídali všichni, že? No, ale jako ani já jsem hrozně ráda, že ježiš, vůbec nechci. Moje zodpovědnost je jenom za mě a za to, aby jsme to zahráli. A já jsem jako... že je tak těžká, že opravdu jsem velmi ráda, že jako můžu, jako, já chci poslouchat, mám to ráda. Máš to, Alenko, taky tak, že radši se necháš vést tím režisérem, nebo máš vlastní představu, když děláš divadelní představení? Já mám velmi matnou představu, když dělám. Já mám tak matnou představu, že se strašně ráda nechám vést. A právě v tom Ungeltu, jako myslím, že už podruhé mám štěstí na toho, na Pavla Ondrucha z Kořápce. A teď na Víta Vencla. A to je mimořádný, protože zkoušíme princip náhody s Honzou Vlasákem ve dvou. Teda děsí mě, jakože mám pocit, že to je skoro monodrama, protože ta ženská vlastně, to je jako muž a žena, kdy ta žena vlastně neustále se snaží vtáhnout toho partnera do dialogu a střídá různý témata a je... No, teď říkám skoro monodrama, seděli jsme na zkoušce, já se podívám Honzovi do textu a on tam měl z celý stránky potrženou jednu větu, zbytek byl můj. Alenko, my jsme na začátku našeho povídání zmínili film Antropoid, kde máš krásnou roli, ale vlastně ještě předtím si dostala velkou příležitost ve filmu Domácí péče, kde hraješ s Bolkem Polívkou. Dá se říct, že jsi vlastně zažila takový boom, takový svůj filmový comeback. A ještě dodám, že jsem si někde přečetla, že když jsi zjistila ve scénáři, o jakou se jedná roli, že jsi podstoupila takovou delší cestu, aby si k té roli došla, aby si ji získala. Jak to bylo? To prostě se mi dostal do ruky scénář, já jsem ho přečetla a říkala jsem si, to snad nemůže nikdo jiný dělat. To je. A teď jak já to zařídím. Jak já to zařídím, aby to věděli. A jak se ti dostal do ruky? Oslovil tě někdo? Mirka Hyžíková mi ho poslala. Já jsem to četla. No, já jsem se smála, plakala u toho střídavě zároveň. A říkala jsem si, no to je ženská, ta je pro mě, no. A potom, když jsme se takhle jako setkali se Slávkem Horákem, tak režisérem filmu, tak jsem mu to říkala, že to je role pro mě, ale teď jak ho jako přesvědčit, aby to viděl taky tak. A on říkal, no, už jste to ale udělala. Jsme se viděli asi hodinku. A tak jsem si říkala, ano, to by možná mohlo být. A on se zvedl a řekl, ale jste na to moc mladá.
Aha. No a to se jako opakovalo několikrát, třikrát, čtyřikrát, co jsme se viděli. Jsem na to moc mladá, moc městská, nevím, už jsem tam chodila skoro jak vandrák, nenalíčená, jako v nějakým drdulku. A měli jste nějakou hereckou zkoušku třeba, aby si odehrála nějakou scénu? Nebo to měli jsme až takový kameratesty v poslední fázi, kdy už jako byl ten Slávek vlastně pro mě rozhodnutý, ale ještě jsme v podstatě měli přesvědčit nějaký další lidi o tom, že jdeme spolu jako k sobě s Bolkem. A my jsme si sedli, řekli jsme si pár věc, zaspívali jsme před kamerou Ej od Buchlova a už jsme to věděli, my dva jsme to věděli hned. No a myslím, že to věděli už za tou kamerou v té agentuře teda. A no, to bylo... Ty jsi za roli skvělá volba, ten Bolek. A... Ty jsi dostala spoustu ocenění za tuhle roli a i ten film byl velmi oceňován. Dostala si Českého lva a další ceny i v zahraničí. Jaký to byl pocit? No krásný pocit to byl. Jako mě to fakt strašně těší ty ceny, ale jak mě strašně těšila ta práce. A to, ten Slávek, to je režie, to se nedá popsat. A přitom to je debutant. On si to teda taky sám napsal krásně, že jo. To bylo nádherné. A s tím Bolkem, já nevím, s někým jiným by to taky nemohlo být takovýhle. On je úžasný. Prostě to tak mělo být. Vy obě jste absolvovali Tanec u tyče. Jak to bylo? No já jsem absolvovala jenom kvůli představení. A jako mě by to jinak asi nenapadlo. Ale musím říct, že to strašná dřina. No to předpokládám. To je strašná dřina a byla jsem sama modřina. Ale vlastně mě to potom už bavilo, když člověk už jako byl schopen něčeho. Aha. Když jsem třeba už byla schopna na tu tyč vyšplhat. Konečně. To je dost těžký. No. No, tak já jsem to teda dělala kvůli představení, který jsem pak ale teda bohužel nemohla naskoušet, dělala jsem něco jiného. Co se stává? Ale nicméně to byla úžasná zkušenost. No. A ty jsi se k tomu dostala jak? Já jsem se dostala k tomu, že moje kamarádka Kristýna Boková, která je herečka, tanečnice, výborná kamarádka, tak ona vždycky přišla za mnou a vždycky do něčeho takového mě navezla, že já vlastně díky ní už 7 let mám, nebo občas tančím flamenco. A právě i takhle to pole dance, že vlastně mě tam přivedla, já jsem začala tam s ní chodit párkrát. A od té doby se hodně jako domlouváme, ale je pravda, že Kristýna je pro mě člověk, s kterým strašně ráda tancuju, protože ona je ta tanečnice, ona se nestydí dělat cokoliv, takže já vždycky úplně vlastně díky ní úplně... Se odvážíš. No, absolutně. A fakt... O tom vlastně je tanec. Tancování je báječná věc. Takže... Že se natřásáme do rytmu, že se uvolní. No, ale já vlastně s ní jako protančím hodiny a teď jsme právě i ve Varech na festivalu tančili do rána na Dana Bártu a byli jste úplně šťastné. Takže... A Kristýna je ten člověk, který mě právě dovedl k pole dance a myslím si, že ty základy vlastně i díky ní jsem hodně pochytila, že ona je i dobrá lektorka, vždycky mi to jako dovysvětlovala a tak mám ráda pole dance. Ještě jsme se zmínili o zpěvu. Alenka už vzpomínala, jak si zaspívala s panem Habkou. Ty zpíváš dokonce i s kapelou. No, to vlastně bylo kdysi. My jsme jako zakládali se Sandrou Novákovou, s Lelou Geislerovou barování. Pak vlastně se to změnilo na rabování, pak na kabaret Falešná kočička s Ester Kočičkovou. A mělo to několik jako vrstev a proměn. No a skončilo to tak, že to se úplně jako zrušilo. A s Lelou Geisleru právě už několik let mluvíme o tom, že si uděláme vlastní desku. To se chystá. Ale kdy to vznikne, mluvíme o tom několik let, tak myslím, že to může takhle i bejt dál a uvidíme. Dámy, já vám teď položím pár takových krátkých otázek. Vaše odpovědi se objeví v časopisu Exkluziv, to je náš bratříček. Tak nejmilejší místo, kam se rádi vracíte, kde býváte, trávíte čas? Tak asi to zní banálně, ale je to domov. Mm-hmm.
Třeba. Náš domeček. No, jasně. A pak taky teda ještě pořád domov mý maminky. Hmm. Domov, hory, les. Těch míst je víc. Nejoblíbenější knížka? No to je, já mám nejradši Koela už leta. Hmm. Takže cokoliv novýho vyjde, tak máme tady nový už překlad. To je pěkná tak už, No. Hmm. Ale taky Singera, třeba Starou lásku. No já mám v této době nejraději Božskou komedii od Danteho, protože jsem ráda, že jsem to přečetla. A i zároveň to byla dobrá kniha. A právě i tuto knihu jsem využila na ten svůj film Zákon Helena. Který, o tom Berdychově gengu. O Berdychově gengu, který vlastně pojem teď 4. listopadu do kin. A bylo to zásadní kniha pro tento film. Tak asi v této době tato kniha. To je zajímavý. Další otázka zní, jaká je pro vás nejpříjemnější denní doba? Nebo třeba noční? No, pro mě noční. Tak kolem půlnoci jsem nějak, já nevím, asi mě nějak nejvíc čila. Jsem, no, ještě mám dost energie a zároveň je klid. Já mám pocit, že vlastně jako nemusím nic dělat, že v noci se nic nedělá. A že jsem tak jako jsem tak nejvíc u sebe, nejvíc jsem tak v klidu sama se sebou. Aha. Je mi úplně vnitřně. Rozumím, já to mám velmi podobně. Jako dobře na duši. Peťo. Já teď asi mám nejraději rána. Vstáváš brzy, jsi ranní ptáče? Teď jo, no. Teď vstávám brzy, asi v 6, v 7 hodin ráno, no. Poslední otázka. Nejsilnější zážitek v práci, v soukromí, kdekoliv. Co pro vás bylo tak jako emotivní? Tak pro mě asi je to vážně ta Karolka. Je to narození toho miminka. Nejkrásnější asi bylo, když mi ji prostě poprvé položili na břicho a ona se otevřela ty oči a podívala se na mě. A nevím, možná nic ani neviděla, ale já jsem měla úžasný pocit z toho, že ten první pohled patří mně. To je krásný. Peťo? No, asi se to zopakuju, ale že jsem po těch 4 letech dodělala film Zákon Helena. Jakože to 4 roky je dost dlouhá doba. Byla, no. Tak to bylo teď jako v poslední době nejsilnější zážitek. Ale samozřejmě to, že mám rodinu a přátelé a osobní život patří taky, ale teď v tomhle tom okamžiku to, že jsem dodělala ten film a jde do kin. Tak hlavně ať se líbí, ať se najde co nejvíc diváků. Dámy, náš čas se pomalu krátí, protože i čas exkluzivu je vymezen, ale s vámi se tak hezky povídá, že bych povídala ještě hodiny a hodiny, tak snad někdy v příštím díle to rozebereme ještě víc. Ale teď bych vám ráda dala čtvrtletní předplatné časopisu Exkluziv, časopisu Instinct a časopisu Týden. Tak když nebudete zrovna mít v ruce své oblíbené knihy, tak si třeba počtete něco. Děkujeme. Pro zajímavost. Pro vás obě samozřejmě. Já to nechám u sebe začít. Sámi, moc vám děkuji, že jste přišli do Exkluzivu. Přeji vám, ať si užíváte krásné chvíle v vašem představení i při natáčení, i zkrátka ve všem, co děláte. Dělejte to s radostí, ať máte pořád takový úsměv, jako máte teď. Ať se vám všechno daří. Děkuji. A těším se, že se někdy potkáme příště. Jiří Voskovec a Jan Werich kdysi zpívali, že život je jen náhoda. Ale povídání s Alenkou Mihulovou a Petrou Nesvačilovou mě utvrdilo v tom, že vzít život do vlastních rukou se určitě vyplácí. Přeji vám krásný zbytek dnešního večera a těším se na setkání s vámi u Exkluzivu opět za týden. Naschledanou.